Tak energie s námi, přátelé, a je 30. dubna, ona se nebude slyšet, fouká tady vítr, ale to nevadí, protože vy to všechno uvidíte. A Nikolka si veze svoji majku a pádí a pádí. Takže přátelé, nezapomeňte na to. A nezapomeňte zítra ráno políbit svoji milou pod břízkou nebo pod třešní, jak kde. Jak kde to je zvykem. Ale hlavně je důležitý, abyste nezapomněli ten polibek. To omlazení tam je, samozřejmě my už ty tradice tady máme dost sednout si k bedně piva nebo k sudu a hlídat majku, aby nám ji nějaká jiná vesnice neporazila. Ale těch tradic je daleko víc. Takže pokud máte nějaký hezký tradice, buďte tak hodný, udělejte nám dneska video. Udělejte nám video, jak u vás slavíte ten květen krásný a jak se vás, u vás, jestli u vás jezdí alegorické vozy, co tam děláte a podobně. Takže díky a mějte se krásně a zítra je květen. Tak ať se vám daří. Ahoj!